Zazvonil na mě soused a zeptal se mě, jestli už si to konečně nevyříkáme. Tak jsme se domluvili na zítřek, že půjdeme do hospody a... Já nevím, já jsem myslel, že je mrtvej a on najednou přede mnou stál živej, chápeš to? Jo, to prostě nepochopíš, žena jako na mě potom koukala a říká, ty jak vypadáš, kdybys viděl ducha. A já říkám, tyjo Natašo, teď já jsem ho viděl, to byl soused a ona si myslela, že jsem zežral jak doga a já říkám, ne, já jsem se té stolična je nedotkl. Natašo, a ona mi nevěří. A teď se mnou nechce utéct do Obristánu. Napadené město se štěpí. Tak já nevím, co budu dělat. Fakt nevím, co budu dělat. Tut? Ježišmarja, inspektor. Rychle to schovej. Počkej, co tam mám udělat? Mám mu zabavit pás a pustit ho dovnitř, jo. To je naše rodina. Dobrý den. No já vím, no. Zhoršuju se. Dík. Ale já mám arstovského hrdinu. A tady ještě, víš co? Tady si pověsíme fotku naší rodiny. A tady je ta chudá dívka. Počkej, není to on? Stěhuju se, to je on. Že to je on? Není jo. Tak to bych se hádal, člověče, to je skoro úplně ten stejný člověk. Ale je to Obristán, takže já to zabavuju. Je obrná. Krátké světlé vlasy, 84 kg, 177 cm navždy, imigrace, Josef Parenský, tetanovky, po dvou dnech za sebou, jo, ty brdo, co to je za schéma? Víte, co já teď dělám o e-očkování, já tomu rozumím docela. V mé kapse. Je tak? Doufám, že nemůžu dostat dvě pokuty, mám pocit, že ne. Naštěstí je to bráno jako jedna. Tohle bude on. Jo, tohle je on. Mám mu to zabavit. No to si píš však. Mám mu to zabavit tak jako tak. Ale jinak tě pustím, ty hajzle. Počkej, on nic ani neřekl, on se ani nedivil, že jsem mu zabavil pás. Jo, já vím. Arstovská. Máš prošlej pas. Hele, tohle je taky překlep, ty krávo. Vyfič. Tak tohle fakt nejseš ty, vole. Stará fotka, jo, když tady vypadáš, no dobře. Je to asi stejný, že? Jak dlouho jsi říkal, měsíc? 30 dnů. Dobře vypadající. OK. Nemáš za co. A to se nejsi překvapený, že jsem ti zabavil pás? Procházíš?
Ona mi dá papíry o tom, že bude tady pracovat a řekne, že prochází. Tak seš blbá. Vypadáš na to. 58 kg, 167 cm bych ti nehádal. Krátké vlnité vlasy. Dobře. 3 měsíce v PRKTPT, Republia. Žena, 5.6. to bych ti uznal. Hlavně, že jsi zubařka. To máš vejšku, ale jsi úplně vymaštěná, očividně. To je otec, ne? Jo, jo. Nechceš toto zpátky? Jo. O. Oh. Jej! Zítra si přečtěte noviny, no já nevím. Já se v tuto chvíli bojím čehokoliv. Jdu navštívit příbuzné. Stávám tu 12 týdnů. Žena jsem, dlouhé vlasy, no jo, 58 kg, 171 cm. Fajne, zkontroluj to. Hihi. Kde? Emily Mendoza, Obrna, to všechno. Všechno to odpovídá. Naschledanou. Sakra, to je pokud. Já už jsem myslel, že to je Georgi, tyjo. Já. Co já budu myslet, Váni, dík. Víš co? Když mám moc utéct, tak ať je to s pořádným výbuchem. Ty vole, buď rád, že jsem tě pustil a ty ještě budeš normálně nadávat, že jsem ti zabavil pás. Mochu, něco za něco. Já jsem si vzal tvůj pás, ty stoupíš do naší země. Sakra, to je pokud. To bych chtěl. Je tam měsíc, je tam 30 dní. Keterleg, kolečia, pou... Máš dvě příjmení. Jo. Ne, není to. Není to v pořádku. Ty jsi kolečí a ty mě nezajímáš. Co se to děje? Bože, já jsem úplně blbá. Mám více jmen. Jo, jo. Já se jmenuji Strýček Příhoda, jo. Bože, já si myslím, že to uši jsou. ...36 kg, velmi krátké vlasy. Jo, jo. Žena, proč ne, slavný rapid, je mi jedno. Jo, jo. 169 cm toto není. Je jo. Ale toto není. Teď sakra nevím, jestli nebyla z Obristánu. To jsem si nevšiml. To byla chyba, to musím dávat pozor. Sakr blé. Next. Ještě máme 3/4 hodiny. Čau kočko. Fuč s tebou. Ah, škoda. Kolik jsem jich zabavil těch pasů? 6, takže jsme všichni. Jo. Tyjo, 150, to nemám.
Jasně, ale teďka už nemusím dělat pokud... Doufám, že můžu utéct. Víte co? Ať ušetříme všechny peníze, nezatopíme si, nebude strava, já myslím, že všichni budou prskat a já to plně chápu, ale ruku na srdce. Chcete zdrhnout, tak shut up.